No to nevyprdla, ale já ji normálně zmlátím, zabiju tu cigánku. Fak, ninja je to. No, Vaneso? No, Vaneso, ahoj, tady Erika, Erika Gadžiová. Poslouchej, ty kundo, myslíš si, že to byl dobrý nápad si nechat udělat plastiku na Ukrajině? No já jenom, že mám kuzu v podpaží, víš? Je to normálné?